Dobrý den, já se jmenuji Regina Fuchsová, jsem z Euridu, který spravuje doménu EU, EU a už asi 20 minut i Epsilon, Ypsilon. Ta prezentace je spíš o nějakých praktických problémech se zavedením, taková, abych navázala na Ondře, velbloudí. Každopádně, pokud budete mít dotazy, tak se ptejte. Takže dnes je takový ten krásný den, kdy se dějí velké věci. Zhruba v 9 hodin proběhlo klonování stávajících domén v cyrilici pod novou koncovku a v 9.31 byla zaregistrována první nová doména kompletně, kompletně v řečtině. Byla to doména Festos, což podle Google Translate by mělo znamenat letos. Takže asi někdo chce ještě letos udělat kampaň. Eurid se tím zařadil mezi správce, kteří mají poměrně široké portfolio. Jsme unikátní v tom, že teda se jedná o ty koncovky ve třech různých písmech a třech různých jazycích. Pořád nám ještě konkuruje Indie, ale to je taková, řekla bych, docela nedostižný vzor, ale jinak myslím, mezi ostatními národními doménami je jediná s takovýmto rozsahem. Dneškem se vlastně završil takzvaný fast track proces, kdy ICANN v listopadu, 16. listopadu 2009, vyhlásil takzvanou zrychlenou proceduru pro delegování ekvivalentů IDN. Eurid požádal o delegaci v roce 2011, takže vlastně máme 8. výročí, takže to je takový spíš, se tomu říká, not so slow track, i když v tomhle případě je možná dokonce opravdu slow track. V tom roce 2011 jsme požádali jak o EU v řečtině, tak o EU v cyrilici. EU v cyrilici bylo delegováno dřív. EU v řečtině kvůli problémům na straně ICANNu až tedy letos a spuštěno dnes. Co vlastně ta koncovka představuje? Jedná se o ze začátku pátou a od konce čtvrté písmeno řecké abecedy, epsilon, ypsilon, Angličané tomu ypsilonu říkají upsilon, asi kvůli výslovnosti. A vůbec s těmi koncovkami je potíž. Otázka je, co představují. V případě EU se jednalo rozhodně ne o první volbu. V bulharštině by Evropská unie byla Evropský sajus, takže EC, což by ale připomínalo Ekvádor, takže to nešlo. Proto bulharské ministerstvo spojů, pod které teda ta agenda patří, vybralo EU, což není ale úplně šťastné, protože to vůbec nic neznamená. To, není to ani pro Unii ekvivalent. To EU je v bulharštině dost vzácný znak, který se vyskytuje jenom v cizích slovech. A když jsme to chtěli nějak zviditelnit pro to spuštění, tak jediné slovo rozumné, které jsme našli, bylo vaše online evolucia. A opravdu jsme jiné slovo nenašli. Takže to se potom odráží i v tom počtu, protože to vlastně nikomu moc smysl nedává, nicméně Bulhaři to chtěli, máme to. Potom později ještě ukážu čísla. Teď je otázka, jestli epsilon, ypsilon čeká lepší osud. To je taky jazykově poměrně zajímavé. Evropská unie by měla v řečtině zkratku EE, což by ale bylo zaměnitelné s estonskem, takže to nepřipadalo v úvahu. A mohlo by se eventuálně jednat o první dvě písmena slova Evropa, což by teda smysl dávalo. Nicméně podle řeckého kolegy to taky není jednoznačné. Ta řečtina vůbec asi není úplně jednoznačný jazyk. Takže jako někdy by to šlo jako Evropa a někdy by to nešlo. Jenže další potíž je, že on už si ani nikdo nepamatuje, jestli tečka EU v té latince měla znamenat zkratku Evropské unie anebo první dvě písmena Evropa. Takže pak je taky otázka, co z toho je ekvivalent. Se Řekové si tedy vybrali to epsilon, ypsilon. A ještě zajímavá věc je, že když se to přečte dohromady, tak oni by to nečetli epsilon, ypsilon, ale F, což ve starořečtině by znamenalo dobrý. Takže určitý generický potenciál by tam byl, asi to nebude takový trhák, jako třeba od Černéhory.me, ale možná, že někdo, kdo má zálibu ve starořečtině, by mohl některé historické pojmy s tím dobrý zaregistrovat.
Dnes tedy proběhlo klonování stávajících domén. Pro nás to v podstatě bylo takové déjà vu z období před 3 lety, kdy jsme takhle klonovali tu bulharskou variantu. Všechny domény, které doteď byly cyrilice.latinka, se tedy naklonovaly. Máme 3leté přechodné období. Ty nové domény, ty klony, jsou pro stávající držitele bezplatné a během těch 3 let oni by měli si ty služby přetransferovat na nové domény. Ty domény žijí nezávisle, takže vlastně okamžitě po klonování si buď tu novou nebo tu starou může držitel vymazat, převést. Prostě mají úplně nezávislý život a po těch 3 letech, to bude rok 2022, ty staré domény pod tím latinkovým EU vymažeme a vlastně od té doby pak už bude 100% platit, že písmo domény druhé úrovně musí odpovídat doméně nejvyšší úrovně. Mám tady kvízovou otázku. Bez Google dá někdo dohromady, kdy Eurid spustil první IDNs? Tak zkusíme rok prvně, dá někdo rok dohromady? To je hrozný bez toho Google. 14, ještě dozadu. Ještě dozadu. To zase dopředu. Prosím? Nepamatuje to nikdo? Máme výročí, to pomůže. Kulaté výročí. Byl to 9, ano. A dáte měsíc dohromady, nepamatujete? Máme kulaté výročí, ano. Budeme mít kulaté výročí, co to mohlo být za měsíc? Letos budeme mít kulaté výročí. Prosinec, výborně. Kdo řekl prosinec? Já jsem chtěla dát cenu nejrychlejšímu, tak aspoň nejvytrvalejšímu. Můžeme jenom vědět, kdo teda vyhrál, kdo je vítězem. Tak gratulujeme. Výborně jste to trefil. Bylo to 10. prosince a ten nástup byl poměrně impozantní, obzvláště v Česku. Tam se zaregistrovalo skoro 70 000 domén a od té doby teda bohužel spíše klesají. Potom EU v cyrilici, mám to zkusit, no to ještě. Zkusíme. Už to stačilo hádání. Zkusme to. Tak kdo si pamatuje, když jsem říkala, že máme... Ano, to už je dobrý začátek, tak. Takže jsme v roce 3 roky. 16. Měsíc. Už to bylo, to výročí 3 lety, už jsme je vymazali, ty legacy. Skoro. Blíž k létu. Výborně. A zkuste datum. A dal jste měsíc prvního, to bylo 1. června. A gratulujem ještě jednou, pojďte, zatleskám ještě jednou. Chudáci děti, ty nemají ani na přijímačky, ani na maturity Google a mají to všechno dát. Bylo to teda 1. června, prošli jsme tím, čím dnes a vlastně letos v červnu potom ty zbylé domény jsme vymazali. Teď teda k tomu ta řečtina, čímž Eurid skončil, protože víc oficiálních jazyků EU, pokud se nebude rozšiřovat, není. My jsme to museli zavést jednak z toho důvodu, že teda to tak chtěla Evropská komise, tam my moc nediskutujeme o těch požadavcích a taky ono vlastně tady v tom českém prostředí to zase zdá, že tak úplně nedává smysl, protože jsme tady poměrně skeptičtí, přestože máme krásný jazyk s krásnými znaky, který nám mnozí závidí. Další věc je, že vlastně ty IDN pokrývají poměrně velké množství uživatelů na internetu. Existuje od roku 2015 i speciální skupina pod ICANNem, která se zabývá takzvaným Universal Acceptance, kde vlastně cílem je, aby ty domény bez ohledu na to, jestli jsou IDN nebo ne, fungovaly všude stejně. Hlavně na té aplikační úrovni samozřejmě potíže jsou. A ta skupina vypracovala nějaké principy, jak už pro vývojáře softwaru, tak pro majitele webu,
co dělat, aby teda se ty IDN více používaly. Co se týče nějakých čísel, tak na konci září, na konci třetího čtvrtletí jsme měli 35 000 domén pod EU v latince, 1656 jich bylo v cyrilici. Včera těch řeckých domén bylo, myslím, 2015, když jsem se dívala, nedívala jsem se, kolik jsme jich přesně naklonovali, ale počítám, že to bude tak plus minus 2000. A z hlediska toho potenciálu, jednak teda to F v řečtině asi dává větší smysl než EU, takže minimálně té hodnoty by snad mělo dosáhnout a Řecko a Kypr dohromady dá 12 milionů obyvatel, což taky úplně není zanedbatelné, oni tu řečtinu opravdu používají, takže tam si to určitě najde uživatele. Co se týče IDN v České republice, tak jak asi víte, tak CZNIC pořádá každé dva roky, letos zrovna od roku 2004 už, průzkumy, které vždycky vyjdou negativně. Skoro tři čtvrtě uživatelů si nepřeje ty domény zavést, hlavně tedy organizace. U individuálních je to tak 50 na 50. Když jsem se dívala na ty stránky háčky čárky, tak tam je vyjmenovaných spousta rizik. Mnohým z nich se dá předejít, anebo ty obavy se vlastně vůbec nevyplnily z naší zkušenosti. Například soudní spory jsme nezaznamenali, ale absolutně žádný nárůst až už se zavedením IDN pod EU, nebo i s tou novou koncovkou. A co se týče různých problémů, především s typo squattingem, tak to jde docela dobře ošetřit. Tam třeba jeden příklad, že Google, slovo Google by mohlo použít jedno O z latinky, jedno z řečtiny, nebo z cyrilice teda, ale tím pravidlem no script mixing, které my používáme, se tomu taky dá zabránit. A pokud v browseru nefunguje ta doména, tak pořád jsou tu řetězce ACE, i když to samozřejmě není moc praktické pro uživatele. Takže proč by se měly zavádět IDN? Na internetu jsou uživatelé, kteří zdaleka nepoužívají jenom latinku. Nám tady v Evropě to třeba nepřijde úplně zajímavé, protože i ty Bulhaři, i ty Řekové jsou zvyklí na latinku ji používat. Eurit vydává každý rok World Report on Internationalized Domain Names s touto adresou dole uvedenou. Nejnovější vydání bude k dispozici teď během listopadu. Toto jsou dvě infografiky jako ukázka z toho, co vyjde. Tam vlastně jedno zjištění je, že těch IDN domén je 9 milionů. Zaznamenali docela slušný nárůst od roku 2007 20%. A vlastně se jedná o 2,5% celkových světových domén, i když zejména pod generickými jich je naprostá většina parkovaných. Ale i tak je to vlastně rostoucí, řekněme, oblast. Pro nás samozřejmě má smysl i zmíněná třeba podpora ohrožených jazyků tím, že fungujeme na základě smlouvy s Evropskou komisí, která dbá na kulturní diverzitu, tak třeba to technicky úplně nemusí dávat 100% smysl. My jsme vázáni i tímto, řekněme, motivem. A ještě tady je taková perlička, chtěla jsem vyzvat Česko, nebo navázat, ukázat, že Česko má v IDN silné kořeny. Tuto perličku jsem našla v e-archivu pana Peterky, kde jsou opravdu naprosté unikáty. Toto je pozvánka, mnozí z vás to možná pamatují, kdy se tak stalo, když bylo ČSFR připojeno k internetu v únoru 92. A jak si povšimněte, tak jedna z e-mailových adres je idn.všht.cs. A to je spíš taková, řekla bych, cimrmanovská věc, že tady se samozřejmě jednalo o překlep. Ale myslím, že bychom na to mohli navázat v dalším vývoji a diskuzi. Tak děkuji vám za pozornost. Tak já taky děkuji. Poprosím zase, je tady jeden dotaz na slajdu, takže jestli paní Fuchsová můžete... Pokud došlo. Nemusí platit obě domény po ty tři roky, vlastně platí jenom tu, záleží, do kdy má tu doménu. Prostě ta expirace se naklonuje minimálně na ty tři roky, takže nestane se, že by paralelně platil obě. Pokud bude chtít držet obě, tak si bude dál platit tu starou a tu novou vlastně až od toho listopadu 2022.
podobnosti. Vyloženě phishingové kampaně na podobnost znaků jsme nezaznamenali. Samozřejmě ten phishing narůstá, hlavně co nám hlásí ty SMS agregátory různé přes ty mobilní zařízení, jednoznačně přes SMSky. Na to jsou využívány všechny domény, bohužel teda i EU. A jenom krátká zmínka, že jedna z věcí, kterou se tomu snažíme bojovat, je, teď už snad v dohledné době zavedeme pozdržení delegace domény, že jednoznačně ten phishing je spojený s novými doménami. Takže jedna věc, kterou řešíme, je, jak vrátit zpátky datum registrace, které teďka v našem textovém WHOIS není, kvůli GDPR se odstranilo, ale právě je to potřeba na identifikaci těch phishingových domén. A druhá věc je, že teda teď běžíme v testovacím režimu tu pozdrženou delegaci, kde se taky tomu spousta zabrání. Děkuji za odpovědi, děkuji za dotazy. Je nějaký dotaz od vás? Tak, jestli není, tak ještě jednou díky a poprosím kolegu Steinera.